Ahoj, Minty. Takže ten livestream se zapíná num 9, okay? Takže až se rozběhnete, tak num 9. Tybe, tady je zahulíno zase do píči. My jsme včera trénovali, to nebude problém. Ne, teď to bude vypadat, že jsem špatný. No, hrajeme tuhle hru poprvý. A my jsme to nikdy neskoušeli, tak snad to dáme. Víš, jak jsme se učili tam tu taktiku pak u těch dveří, no? No tak prostě to nějak půjde. No, Delfín mi přines, vole, dárek tohle. Mini rajec normálně. Mini bong. Hej, proč neotevíráš? Jsouš ty rovnou z toho zábradlí. Jako dolů, jo? Jo. Tak jdem. A je to hledka naproti ty dveře. Tyhle? Jo. Jo, tyhle. Ne, ty vedle. Ne, ty vedle. Já jsem, no, Strix si posral z toho, jsi mi to říkal. Co? Ty jsi mi říkal, že to jsou tyhle. Ale vole, já jsem tam chtěl jít. Strix na mě začal řvát a já jsem se... Ale hovno, já jsem začal. Ty jsi vemeno. Jdem. Co děláš? Hej, tak ty jsi ve menu. Ne, to byl mindplay. Nevidím, vole, Delfíne. Speedrun. Tak, tady máme emergency meeting. A jdeme do... A ventneme se. Yes. Co děláš? Nic. No, to je špatně. Já jsem se bál, že když tam hned skočím, tak mě uvidí a budu sus. Dřív byl. No, ale už nejsem. Co? Jsi... Skáču! Jo, tady je mezera. On je tlustej! Špek se neprotáhne! Unučko, bráško, unučko. Kdybys byl hubenej, tak bys nás zabil. Jak jsme to tady dělali? Teda, tady tu hru neznám, ale typu, že jsme měli tady doprava pak, že jo? No, taky si myslím. Tak to zkusíme. Chápeš. Máte dobrý orientační smysl. Jo. Jo, děkujeme. Největší problém v tomhle speedrunu je zatím chodit rovně. Já nevím, jak kury chodit rovně. Jo. Skočte tam někdo. Fuck you. Ten čudlík zmáčkni, proč to nezmáčkni, nemáme safe kvůli tobě. Ty, já tě zabiju, vole. Tak utíkej. Proč umíš půl hodiny nezmáčkneš to? Ne, nahoru. Dolu. Skoč. Ne, to neukazujte, ne. To je... Puč mi, za... kurvu mi puč. Ne, jdi do piče. Strix je vožralá fetka. A já jde, vy tady speedrunu. David je čurák a pedofil. To je Roma, teda ne, kamarádi. Oba dva. Jestli má někdo trávu, přijďte k Sonymu, my rádi koupíme, no, prachy prosím. Máme, zaplatíme velice dobře. Děkujeme. Tak se otoč. Co nezhlášení. Dám za gram 200 klidně. Klidně 200 parek, když to bude fakt dobré. Dej mi tu miku. My jsme výbové. Máme rádi anime. A jsme teplí. Smrt se mnou nemůže vyjebávat. Ne, smrt to nepůjde. Já jsem ready na to zmrdávat. Co děláš? Otoč se ty demente. Držu mu. Dej mi miku. A vysoký jalovec. A vysoký jako já. A přes kroma byla. Rozmožná nohama. Fuj, tak ten je ale tlustej, to jsem ještě neviděl nikdy, co takhle tlustýho. Gabena jsem viděl. O, a jsme v prdeli. Počkej, ještě je foták. Kamarád. On nás nevidí. Pubec. Neeeeee, nás... Jdem pryč, mě už to nebaví, doprava. Jdeme doprava. On by si nás stejně nevšiml, jen to bylo. Doleva. Ventnem se, Amogus, Amosus. Let's fucking go! Strixy, otoč se ty hromado, vole. Nechápeš to, ten člověk se mu nespoutal. Teďka jsme tam tu přiběhli, kokote. Spadni, debile. A otoč se, a rozlíď to. Rozlídni se všude. Kudy, všude, tady, dveře. Počkat, oni otevřou, otoč se tam, sus. Susin, Jsem na stream, kde Delfín jde projebávat peníze. Díky za pozornost, ahoj.